Ahoj, vítám z dalšího let's play z hry Assassin's Creed Syndicate a v tomhle videu bude záchrana dětí. Tak, když se podívám na jednu věc, záznam postupu, kolik toho zbývá. 1, 2, 3, 4, 5. 5, to bych nechal asi do jednoho videa všechno. Jo, nechám to do jednoho videa. Tak. Kde máme parchanty? Jo, budou v budovách. No, proč ne? No ale základem bude, jak to půjde, no. No pojď sem za mnou. No pojď sem ty čůzo. Chusa. Neměl se na ně už dál nervy. Everything will be all right. Thanks. What do you suppose she's doing? What do you reckon she's doing? Tušinskama to půjdu dál pokračovat, likvidovat. What do you reckon she's up to? She's a bit old for hide and seek, isn't she? A to sice ještě dost, ale... Čtyři kusy dohromady. A mám 7 nožů. To by se mohlo podařit. Než zastav stojí ten debil. Či vole, hej lidi, co to soma. Nevadí, aspoň si mě všiml a půjdeš sem na porážku. Hmm.
This one won't be needing breakfast tomorrow. Stop her! Don't fret, children. You got a miss! You, tell me everything you know. Tomáš, tady se flákáš v pracovní době. Nebo tady cesta ze zadu? Měla. Don't worry, you won't be doing this much longer. Yo-yo one! This place is full of them. A je to. Super rád hra. Tak opět tu máme osvobození dětí. Hele, to je jakési rušno. Ty vole. Aha, tady jsou vaše jednotky. No, tak to bude docela psina. No. Tak, kde je nějaké okýnko, které mi se dalo vlézt? Tady ne. A tady vymýšlám piča okno a... To bude rychlejší, než jsem čekal. Jo, to oni se postarali o tohle. O předáka. Ty vole. Tak tohle bylo lepší, než jsem čekal. Ale mi se splněná na 100%, tak to si budu stěžovat, kurva. Ach jo. Tak za to příště bude zajímavější. Tak. Musím nasměrovat sem, protože chci dát ten gang. Tak, zbývají už jen 3 osvobození dětí, takže já bych to vložil do jednoho videa. Tak a teď se prosím tě otoč a běž dál. Výborně. Tak, teď ty. Ne. Nebudem dělat rozruch. Tak, to bychom měli. Don't worry. You won't be doing this much longer. Jeden cápek opatroníš. A ne, jenom jeden. No pojď sem, fešáku.
Mrtvolka. Tak, ostříneme zvon. Ne, ten je ještě opatrnější, kurva. No joy in death, is there? Tak, Evi, spri, ne? Co ty, se vyhávaš šrofíka nebo se dáš do pohybu, debile? A víš co? Dětičky moje, kde pak jste? Tak jedni jsou venku. Ty vole, to jich zase je. Bastardů. Dobrý, můžu, ty jsou na vrchu. Ty mě nějak zajímat nemusí. Tak, tady máme jedno osvobození. Práce končí. No, samozřejmě, že pro ní pracuju. Chyba. Když jsi viděl, že ti umřel kamarád, měl jsi pokračovat a spustit poplach, nejít za mnou. Tak. No pojď, frajere. Jsi s tebou hraje? Já. Konec jich ty, děti, jde se dom. To je tak divné, když ona umí taky zmizet. Říkajte, vůbec nebyla třeba vidět, že? Tak. Já jsem se trošku zdržel, ale... Zbývají už jenom dvě a ty budou v tomto videu. Každopádně. Dvě továrny vlastně zbývají. A nechám to tady do jednoho videa. Tak, poslední osvobození dětí. Nám zbývá opět klasika, nespustit poplach, zabít předáka a osvobodit děti.
Ty vole. Vyřešeno, raz, dva. Good shop. I will be back. Thanks. Tak, a proti jsou další děti. Dole ještě pode mnou další. You'll be all right. Trust me. Thank you. Ještě vás přijde smích, nebojte se. Tak. Teď tebe. Hang in there. Thanks for the help, lady. Tento zpáteční cestou úplně tou samou. A venku budou ještě jedna partia, jak vidíte na mapě. Na vrchole nade mnou je zase toto, sniper. Ne. Jo, tady vedle mě hnedka. Už ne. Hej, ale já jsem snad slepý, vole. Já si dneska to snad prakrát podívám. Jakože, what? Co povím, co tady chceš? Tak. To jsem chtěl, abys udělal. Teď se zasmij, umíš to, když jsi mrtvý? Tak. Děti, konec všichni, jde se dom. Tak to bylo úplně snadné. I když zpočátku jsem měl trochu nahnáno, když jsem tam, když mě viděla jak ta ženská, tak ten předák. Tak, poslední osvobození dětí. Doufám, že to povede v klidu jak doteď. Ale ty debile, drž hubu. Pěkně si uzemnila, Evi. Ty ho se nedá se jít do patroníž? Jak to? Nebo jsou slepí? Jsou slepí. Tady jsou schody. Tak. Hang in there. You're all right for a grown up, ain't you? Jedny děti, druhé děti. Hush now. Don't worry. You can't miss. Shh.
další jsou nížejí. Co jsi nikdy neviděl? A to máš fuk. Tak, ještě opatroníš, ne? Všechno na tě smích přijde. She's an intruder! See that woman there? Don't worry. You won't be doing this much longer. Are you working for Clara, miss? Ty vole, tak to bylo teda tak tak. Tak. Cesta je čistá. Ohu. Takže první bedínku. A teď děti, a je to hotovo. Odbytek se už tady postarají věže. Schéma rukopis od legendárního asasína. To jsou na něj zvědaví. Když to je pro legendárního asasína. Tear those bloody Fry twins apart and bring me the pieces. Ty, ty nejsi můj cíl. Toto patří do války gangů. Ale tak když chcete bojovat. Do sledování této epizody, ve které se osvobozovali děti a naviděnou příště.